Zdravím. Tak jako vždycky na úvod videa. Dneska začneme trojdílný seriál ohledně sušeného masa. Já toto masíčko už dělám delší dobu. Nepřipadalo mi jako důležitý vám ho ukazovat, protože jednak je toho plný internet. Ale přesto mě lidi občas také napíšou, že by to chtěli vidět, jak to dělám já, takže jdeme do toho. Já jsem si zvolil, že budu sušit kotletu. Je to z mýho prasátka, je to vyndané maso z mrazáku a protože, jak jsem říkal, nedělám to poprvně, takže já osobně bych doporučil to maso, které budete chtít sušit, opravdu toho mrazáku strčit, protože ono jak zmrzne a zase opětovně bude rozmrzat, tak z něho bude vytýkat tady šťáva, mrkněte. A to je prostě vlastně ten princip toho sušeného masa. Zbavit tohodle prostě vody. Jo? Takže samozřejmě ano, pokud použijete čerstvé maso, zbavíte se té vody úplně naprosto stejně, nicméně, možná to bude trvat malinko díl. Takže, z mrzáků vyndaná kotletka, pokud použijete krkovici, kýtu, cokoliv, je to úplně jedno, ten princip vlastně bude úplně stejný. Jo? Takže, já tady mám tu kotletu, vezmu si lžejček a protože tady máme takovou tu blánu, že jo, to všichni znáte, že když se dělají biftečky, tak je třeba to povolit, tak já to udělám úplně stejně, prostě vezmu, tak to povolím, jo. Tak, není potřeba si vymýšlet nějaký, ale prostě jenom tak zlehka to naříznout už, tak. Takže, vyndaný maso z mrazáku, vidíte, že šťáva vytekla, já tu šťávu prostě potřebuju tu vodu dát z toho masa pryč, aby to odsušit, takže budu dávat do misky. Ježko, zvedni ruce nahoru, nebuď se toho, tak. Já ti podám židličku, aby si mohla na to krásně koukat. Tak, super, tak. Ježka kameramanka. Takže já ještě vezmu sůl, nebudu říkat, kolik kilo masa, kolik kilo soli, to je úplně nepodstatný, na tom vůbec, to vůbec nemá žádný vliv, ale má vliv to, aby to maso, který budeme chtít sušit, aby bylo vlastně v té soli ponořený celý. A to z několika důvodů, nebo ne z několika, ze dvou, tak. Takže posolím si dno, na který to maso položím, tak. A teď to maso celý takhle zasypu. Tak, přibližně 3/4 kila masa, 3/4 kila soli a maso mám celý schovaný, zasněžený, nádhera. Tak, a tohleto maso, nebo v tomto stavu, to maso teď vezmu a nechám ho někde v chladu. Může to být v lednici, podle počasí to může být třeba, já nevím, někde venku, samozřejmě pod střechou, bez toho, aby tam nějaký zvířátka lezly k tomu, jo. Takže prostě tak nějak, no, ta lednička je prostě ideální. Takže, a proč se to dělá? Jedna kasůl vytahuje vodu a my maso budeme sušit. Takže sůl tu vodu vytáhne a zároveň to maso, ta sůl bude konzervovat. Protože to maso se bude sušit při pokojové teplotě, takže bez jakýchkoliv konzervantů a jako konzervant právě bude ta sůl. Takže z toho důvodu to dávám do soli. Ze dvou. Je to, aby jsem se zbavil přebyteční vody a zároveň, abych to maso trošičku konzervoval. Takže teď vezmu takhle nasolené maso,
strčím ho do lednice, zhruba tak na nějaký 3 dny, to by mělo postačit, a potom, až po těch 3 dnech, to maso budu vinovat, tak se zase uslyšíme.